Čušenk, čau lidi, vítám se dnešního videa, no a dneska tady máme zase Old Heaven po dlouhý době a dneska jsem na novém notebooku, Lenovo, konkrétně Lenovo IdeaPad Gaming 3, no, který má 165 Hz, takže budete mít asi lepší obraz a dneska taky můžete vidět, že jsem na jiném účtě, by the way, a toto je můj nový skin. Doufám, že mám panáčku, je není zima. A dneska si vezmeme sorku Sor NB12 Euro 5 v konkrétně ve vánočním to, ve vánoční náladě. A my si ten Sor NB12 také rozsvítíme. Teďkon se nacházíme vlastně tady na garážích a také za dlouho se sem tady nenatášel, si byla nová linka a nová lokace. Takže tam se určitě zajdeme dneska podívat. A jinak si byla tu linka 31 ze zastávky Chýšovská na novou lokaci, neboli zimní. A potom tam je taková úzká serpentína, nebo jak bych to řekl, a jede se na červený komín. My si vyzkoušíme všechny varianty této linky. Já jsem si ji včera projížděl, takže s navigací by neměl být problém. Tady. A my také si tento vůz rozsvítíme, což doufám, někteří vy diváci možná ani nevíte, jak se tento vůz rozsvěcí. Ale to si teď ukážeme. Takže sedneme. Tady můžete vidět prostě takhle krásně kabinu. Tady máte takhle to krásný zelený kulatý button, ten stiskněte a teď koukejte. Teď se nám to tady krásně rozsvítilo a můžete vidět krásně rozsvícený vozidlo. Já jsem takhle vyjedu takhle před budovu garáží. A nastavíme si tady takhle služební jízdu. A jinak taky si můžeme tady udělat z toho elektrobus, koukejte. Tak tohle by bylo ale pěkné. Já si skryju tu tabulku, také vám zaplý mikrofon a tady se teď můžeme vlastně nastavit služební jízdu a můžeme vyrazit klidně. A můžeme vyrazit, my dneska pojedeme linku z Chýšovské. Starohevenské náměstí. Samozřejmě. Městné náladě vánoční. Také tady můžete vidět, že jsem prostě nejde v počítači. Takže na herní má také posvícenou klávesnici.
protože to není teď potřeba. Takže to si můžeme vlastně takhle krásně vypnout. Můžeme jet. Můžeme jet někdy na červený komín. Tamhle už máme na vstupní dostávku, takže už se najíždíme a jsme tady. Chýšovská. Tak, nacházíme se na nástupní zastávce vozidla, konkrétně linky, a to je 31 na červený komín. Na této zastávce bych si klidně udělal i miniaturu. Takže ta zastávka je úplně přebudovaná. Tady vlastně sněhová. Máme rozvícený vánoční vozidlo. Myslím, že tato miniatura se bude líbit každému. Takže já jsem si ji tady vyfotil krásně. No a vy také máte příležitost fotit. Já tady si takhle oběhnu tento autobus. A vyfotím si ho také. Tento krásně rozsvícený autobus. Tento autobus je takhle nádherný. Teď se můžeme podívat i motor. Tak. Motor jste snad ještě neviděli. No, teď už jo. A my prostě tady máme tuto Chýšovská sorku, která doufám, že se vám líbí. Takhle rozsvícená, mně se teda hodně líbí. Mně se tato sorka hodně líbí. Tak si ještě vyfotím takhle. Že mně se rozhodně tento vůz líbí. A autorům hry, jako je Samuel Krulich a tak, se tento vůz opravdu hodně povedl. Takže my už se nacházíme zde. Tak tady nemám nainstalovaný MIPOL a takovýhle věci, takže to se ještě musím doinstalovat. No a my už odjíždíme tady Chýšovským tunelem. Takže pápa Chýšovská, tohle je nová politická reklama, kterou se podrobně podíváme, až se pojedeme zpátky. No ale jak nám líbí video z nového počítače, který má 165 Hz. Pojďme si tady udělat miniaturu, to je tak skvělý. Potraviny u miňonky. Tohle musím mít vyfocení.
Tady potraviny u Miňonky. Tam musím... A tamhle jsou ty potraviny u Miňonky. Koukám, že nějaký rozbitý. Tady. Potraviny u Miňonky. Teď to zkusím takhle smáváním. Teď, jo, travnej ten panáček. Teď zkusím jakoby smáváním. Tak, potraveně u Miňonky vyfoceno. A my můžeme pokračovat dále v naší jízdě na červený komín. Tato trasa je celkem krátká, lidi, takže video bude asi tak 30 minut, typuju. Že trasa je opravdu krátká. Naší další zastávkou už jsou. Naší další zastávkou je, to ani nepamatuju, ale za pár sekund to zjistíme. Takže lidi, další zastávka je docela vtipná a to je Matějův vstup do kukuřičného bludiště. Tady taky otevřu něco. Takhle třeba to bude úplně stačit. A můžeme vyrazit na příští zastávku, kterou je Matějův svět, Matějův průmyslová zóna Matějův. Jak jistě si pamatujete, tak 52 dříve jezdila sem na Matějův. Sem takhle krásně na Matějův. Na Matějův průmyslová zóna Matějův. Dneska je 52 prodloužena. Počkáme. A zatím vás
a mám tam 195 followerů, 200 000 příspěvků a rozhodně sledujte, mám tam pěkné fotky. No a my tady si ještě počkáme na zelenou. Trvá to teda pěkně dlouho, lidi, co vám budu povídat. A tady se takhle krásně jede mezi těma stromama až přímo k té zastávce. Tamhle jakoby je zastávka. Červený komín. No why not, už tady čekáme minutu. Takže už by si asi mohl pohnout trošku. Takže už by si ten semafor malinko měl pohnout. Tak lidi, tohle čeká nějak dlouho. Ale buďme fér a počkáme tady. A tím stojí, můžete podívat na náš autobus. Takhle se ho krásně můžete třeba vyfotit. Takhle. Takto si ho krásně můžete vyfotit. Takhle je to náhodou pěkný, takže si tady můžete vyfotit. Jak tady čekám na červený. Já si to taky vyfotím. No už tady čekáme 2 minutky. A jinak budeme už natáčet 17 minut. A už by se ten semafor taky měl pohnout malinko. Že já se tady nebudu čekat 5 minut. Že by se vypnul? Tamhle můžete vidět i ledovku, lidi. Zapínáváme se, když řeknu to osvětlení, takže
doby, co jsem zapl nahrávání, se nacházíme u červeného komína. Tak, tady je to tak pěkný. Jo, tak teďkon zase tady zavíříme. Teď jedeme na Chýšovskou. Teď jedeme hnedka zpátky. Tak jo, krásně jsme to vytočili. A právě přijíždíme do zastávky Červený komín. Takže otevíráme dveře. Rovnou si obávám, že se počkáme na červenou. Že si na ní počkáme rovnou v zastávce, protože jak jste viděli za chvíli, tak nám to trvalo pěkně dlouho. A až bude prostě tady zelená, tak zavisou dveře a pojedem. Aspoň si mám dost času to tady nafotit. Prostě až tady bude zelená, tak si to tady prostě zavisu a rozjedeme se rychle. Prostě až tady bude zelená, tak to prostě zavisu a rozjedeme se. Takže jenom tady čekáme na červeným komínu, než nám to tady padne. Já to tady budu sledovat. A až nám to tady padne, tak to zavřu a rozjedeme se na další zastávku, neboli zimní. Takže teď zase máme zastávku, abyste si na něco došli. A já to tady sleduju. Až tady bude zelená, tak to prostě zavřu a pojedeme. Čekáme na zelenou. Ještě nám to nepadlo. Natáčíme 20:40, což je čas v minutách a vteřinách. Takže lidi, já tady prostě počkám, až nám to tady padne. Natáčíme 24 minut přesně. By nám to tady zase mohlo padnout konečně. Hele, už nám to lidi padlo, takže se rozjet z červeného komína a jedem. Příští zastávka zimní. Tady to lidi vytáhne hodně. Tak a už se tady nacházíme, tady krásně na zimní, tady
příští zastávku jsou potraviny u Miňovi, naše oblíbené. Takže jo, lidi, nacházíme se na zastávce potraviny u Miňovky, jak vidíte. Zase tady zavíráme u Miňovek. Šíšovská. Takže jo lidi, už jsme tady na naší konečné. Takže jo lidi, už jsme tady na naší konečné na Šíšovské. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a u dalšího videa čus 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 čus.